Odzimování bazénu Orlando. Nečekejte s odzimováním až do léta. Když je voda příliš teplá, rychleji se v ní tvoří nežádoucí mikroorganismy a úpravou vody strávíte podstatně více času. Čas na odzimování je tehdy, kdy teplota stoupne na 10 až 15 stupňů. Nejprve je potřeba ve dvou osobách odstranit krycí plachtu a dát pozor, aby nečistoty nespadaly do bazénu. Následně připojíte bazénovou filtraci a další příslušenství. Bazénovou síťkou se sbíráte napadané listy, větvičky, hmyz a další nečistoty. Dopustíte vodu přibližně do půlky skimru. Potom bazénovým vysavačem vyčistíte nečistoty jako kamínky a písek ze dna. Pomocí testru změříte hodnoty vody. pH by se mělo pohybovat v rozmezí 6,8 až 7,2. Ideální množství chloru je 0,3 až 0,6 ml na litr. Pro dezinfekci vody můžete využít i šokovou chloraci, která vymítí řasy a škodlivé mikroorganismy. Jakmile jsou hodnoty upravené, můžete práci přenechat filtraci, která se postará o finální pročištění vody. Filtraci nechte běžet alespoň několik hodin. A prvnímu koupání už nic nebrání.